Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry za Alpine F1 tým v Motorsport Manageru. Čeká nás velká cena Maďarska na Hungaroringu, velice oblíbená destinace i pro české a slovenské fanoušky, co se týče F1 a navštěvování okruhu vzhledem k té vzdálenosti. Do Maďarska to máme velice, velice blízko oproti některým jiným závodům. No a pouhé 3 dny nás dělí od tohoto závodního víkendu. Je to špatná zpráva, protože tím pádem se nám opět nestihne dokončit ten nový motor, na kterém usilovně pracujeme. Stále se vyvíjí, ale nestihne se do Maďarska dokončit. Já doufám, že mezi dalšími závody, co budou trošku delší pauzy, že se nebude jezdit týden po týdnu. V realitě bych to bral, kdyby se F1 jezdila klidně i každý týden, ale tady ve hře jako manažer týmu mi to dělá jen a jen problémy. Takže uvidíme. A není to jediná věc, na které pracujeme, samozřejmě ten motor. Pracuje se nám také na stavbě nového turistického centra. To by mělo být dokončeno už brzy, za 5 týdnů. A také stavíme soukromou testovací trať. 12 týdnů nám zbývá do dokončení výstavby. Nevypadá to, že by nějak pokročili, ale samozřejmě chápu, že v té hře to nějak ten progres té stavby není znázorněn, že prostě takhle to bude vypadat do doby, než to postaví a potom nám to tady představí a ukážou. Takže makáme, makáme, makáme a ještě jednou vás tady všechny vítám, díky moc předem za pozornost, pokud se vám bude video líbit, hoďte tam like, budu vám moc a moc vděčný, díky každému pánové a případně dámy, pokud nějaká sleduje. Mark Hughes z F1 magazínu tady má dotaz. Po závodní oslavě se u Fernanda Alonza docela vymkli z rukou na Silverstoneu. Slyšeli jsme, že někteří členové vašeho týmu najeli s ještěrkou do budovy hospitality. Myslíte si, že to je vhodné chování? Tak vypadá to, že se chlastalo a slavilo a že kluci dělali bordel. Fernando zažil skvělou výhru, všichni v týmu prostě slavili. Samozřejmě to není úplně ideální, ale všichni prostě byli šťastní, že jsme vyhráli, anebo o něčem takovém jsem neslyšel. Řekněte mi jejich jména a ujistím se, že budou všichni potrestáni. Co k tomu dodat? Sranda musí být a slavit se musí, zvlášť po takové události, takže řekněme to takhle. Překvapivě to nenaštvalo ani šéfa, takže asi byl jeden z těch, co tam dělali ten bordel. Tady pro rekapitulaci můžete mrknout, jak to vypadá v pořadí šampionátu. Max Verstappen na čele se 178 body, druhý Leclerc, třetí Fernando Alonso. Skvělé výkony podává v této sezóně i docela solidní porci štěstí, ale to se k tomu také počítá. Hamilton, Bottas, Perez, Ricardo, Ocon 8. Výrazný bodový rozdíl mezi našimi jezdci a dost jsme se o tom bavili v komentářích, psali jste na to své názory. Někteří chtějí, ať dám šanci Staňkovi, někteří chtějí, ať Okona úplně vykopnu a nahradím ho někým jiným. On to má těžké s Alonzem, protože na jednu stranu Okon nepodává úplně ideální výkony, ale na druhou stranu zase Alonso z toho auta ždíme úplné maximum, nebo možná víc trošku než maximum. A tím pádem Okonovy výkony v porovnání s ním vypadají o to hůře. Takže jsem taky úplně na vážkách, ale myslím si, že přijde čas pro Romana Staňka a šanci dostane. Aspoň jednu šanci mu chci dát a uvidíme, uvidíme. Wow. Dámy a pánové, máme tady kapříky. Máme tady kapříky. Jean Todt mi tady poslal takovou soukromou zprávičku. Petře, věřím v rovnocenost a rovnocenost příležitostí v motorsportu a chci především umožnit fanouškům zažít skvělé závodění. Jako prezident FIA se starám o strategickou skupinu, která zajišťuje nějaké odstraňování nebo přidávání nových pravidel a závodních tratí a tak dále. Tvé schopnosti a vůči vlastnosti mě ohromily a chtěl bych nabídnout šanci navrhnout změnu pravidel, kterou by si ty sám zvolil.
Je ti, je mi jasné, že rozumíš tomu, že to není běžné, ale že to je pořádná výjimka. Což znamená, že na oplátku bychom očekávali štědrý příspěvek od vašeho týmu Profia, abyste podpořili naši práci. Bylo by to 500 000 euro. Uplatky! Neberu platky! 500 000 to pro nás není moc. A měli bychom možnost zvolit nějakou změnu pravidel. Tady tu můžu vyložně zamítnout, anebo se podívat na to. Nevím, jestli mi to ukáže, jako co bych mohl ovlivnit, nebo tak jako kliknem na to, no. Ano, tady jsou všechny možné změny pravidel. A já můžu asi jednu z nich změnit. Nevím, jestli jakoby to znamená, že se vybere prohlasování, anebo jestli, že to prostě vyloženě změní to pravidlo na základě toho, co řeknu. Tady vidíte, že třeba délka tréninku, délka kvalifikací, jo, kvalifikace bude mít pouze 8 minut. Změna délky závodu, rychlostní limit v boxech. Cože? Sekvenční pitstopy? Jasně, to je asi něco na způsob, jak třeba v IndyCaru, v NASCARu, kdy prostě, nebo třeba i ve Formuli 2, kdy prostě těch mechaniků méně v boxech a trvají ty pitstopy tím pádem déle, a což sníží náklady, OK. Body pro top 8 jezdců pouze, body pro top 15 jezdců. Tak kdybych tohle měl ve své moci, ve skutečnosti, tak to bych udělal klidně. Body pro 20 jezdců, to by byl sen, kdyby se tohle stalo ve skutečnosti a mám možnost to tady ovlivnit. Body pro všechny jezdce, body pro 20 jezdců, dvojité body pro poslední závod, tak to je masakr. Nějaké rozšířené pneumatiky, drážkované pneumatiky, nízkoprofilové pneumatiky, cestovní pneumatiky. Pneumatiky s vysokým opotřebením. OK. Masakr. Že se bude používat pouze safety car, nebude se používat virtuální safety car, změna jako tankování, jezdecký pomocníci, součástky, které by byly dané jednotné pro všechny, čili všichni by měli stejné motory, což by samozřejmě pomohlo slabším týmům a tak dále, tak to je masakr a vůbec netuším, co s tím provést. Těch 500 000 mě nezabije a uvažuju, co s tím, ten motor zmrazit a aby ho měli všichni stejný, to by mohlo být zajímavé. Bodovaných více pozic by mohlo být zajímavé. Nevím upřímně. Dámy a pánové, nakonec jsem se rozhodl, že nabídku odmítnu. Kdo ví, co by to způsobilo, nějak by se na to přišlo a měli bychom potom nějaký průser. Navíc tohle není kariéra za vlastní tým, ale taková jakoby aktuální kariéra v sezóně 2021 podle skutečnosti, podle F1 a takhle drasticky mít možnost to měnit, tak si myslím, že by to asi nebylo úplně ideální a věřím, že spousta lidí by nadávala určitě v komentářích, kdybych tam něco změnil, co by nebylo reálné proti skutečnosti. Takže žádné, děkuji, ale my jsme čistí. Žádné úplatky. Dámy a pánové, je to tady. Máme tady velkou cenu Maďarska a Roman Staněk dostane příležitost ve voze právě na tento závod. Esteban Ocon pochopitelně zklamaný. Bylo mi řečeno mým agentem, že jste mě sesadil z pozice závodního jezdce. Je to pravda? Tak jsem hodně zklamaný a myslím si, že děláš velkou chybu. Chci jenom, ať víš, že budu hodnotit svou budoucnost s mým agentem. Naopak, Roman Staděk, nadšený, děkuji za tu příležitost, šéfe. Udělám absolutní maximum, abych ti ukázal, že tady patřím. Už se nemůžu dočkat, až o tom všem řeknu. Tak uvidíme. Jako na většině tratí nízká spotřeba paliva a nízké opotřebení pneumatik, ačkoliv víme, že to není vždy úplně pravda. A mělo by být zataženo a slunečno, ale jak to bude ve finále s tím počasím, se dozvíme až přímo na trati. Takže dámy a pánové, Fernando Alonso, Roman Staněk,
velký debut českého jezdce F1, už je to spoustu let, co jsme měli možnost českého jezdce vidět v F1. A naposledy to byl, tuším, v tréninku za HRTčko Pepa Král a v závodě naposledy asi jedině Tomáš Enge. A v závodě podle mě nikdo jiný kromě něj nejel, takže jdeme na to. Skvělá zpráva je, že trénink bude slunečný, nebude nám pršet, takže pro Romana asi ideální, protože bude mít dostatek času se připravit, doufejme. A musíme mu připravit vůz. Dostal jednu z Alonzových součástek, které byly trošku lepší, takže prohodili jsme to, aby jsme mu trošičku pomohli, přece jenom bude to mít složité, ale jde se na to. Jako první se nám s Romanem podařilo najít excelentní nastavení vozu, takže paráda. A jako toho není daleko, ale ještě to bude chtít drobné úpravy. 12 minut dokonce nepostupujeme tak rychle, jak bych si přál, co se týče získávání bonusů, ale makáme prostě. Dámy a pánové, poslední vteřinky tréninku. Doufám, že se stihneme dostat aspoň na úroveň 2 se softy a závodním trimem. Trojku jsme zvládli u kvalifikace a super softu. Mohlo by to být Roman Staněk, 12. příčka, 6. Alonso. V těch trénincích je to ale extrémně pomíchané, každý testuje něco jiného, takže těžko to úplně srovnávat, ale myslím si, že můžeme být s Romanovým výkonem prozatím spokojeni. A dotáhnu to tedy, kluci, na tu dvojku aspoň. Ne. Žádný déšť nás nečeká ani v kvalifikaci, stále sluníčko a naprosto sucho, takže vrhneme se na to. Bude to pro Romana první velká zkušenost, už jednou v tréninku jel, ale tam pro něj cesta končila. Nyní už tedy celý závodní víkend absolvuje, takže uvidíme. Co se týče bonusů, na kvalifikaci tady asi nemá smysl nic vymýšlet, oběma supersofty, oběma kvalifikační trim. A uvidíme, dámy a pánové, a jde se na to. Vypustil jsem Romana co nejrychleji na trať, ať stihne v Q1 co nejvíce pokusů. Těžko říct, jak na tom bude v porovnání s ostatními, takže jistota je jistota. Asi to nebude, kdo ví, jaká hit paráda v úvodu. Blíží se k třetímu sektoru, tady ho trošku brzdí Williams a zkompromituje mu tu situaci, i když mu daroval potom trochu slipstreamu sekunda ztráty na Verstappena, což je lídr šampionátu, to není úplně špatné, je před Kimim. Vettel je před ním, no a za chvilku půjde do akce i Alonso. Fernando Alonso na páté příčce, Roman se zatím drží 11., ale výjíždí k dalšímu kvalifikačnímu pokusu, protože přece jenom už se ta rudá čára zlověstná začíná blížit nepříjemným způsobem, tak uvidíme, jak on v tom rychlém pokusu s opotřebenýma pneumatikama, ale má zrychlení v prvním i ve druhém sektoru, získává přece jenom zkušenosti s každým odjetým kolem a zlepšil se, nicméně zůstává 11., ale i tomu možná pomohlo udržet se před Gaslym, který se taktéž zlepšil. Alonso by neměl mít problém, zbývající pár vteřinek do konce kvečka. Číslo 1, Bottas zatím první, Roman Staněk už 13., 0,3. To bude ještě těsné. Dostat se do Q2 si myslím by bylo úspěch na první kvalifikaci pro něj. A Sainz ho už může pouze ohrozit. A Sainz ho neohrozí, Sainz 18. Tak to je tragédie pro něj, Giovinazzi dokonce poslední. Kromě Giovinazziho a Sainze končí také Mazepin, Raikkonen a Latifi. 6. 13. místo pro nás, nic světoborného, ale pokračujeme. Sluníčko i na Q2, ačkoliv tady máme nějaké mraky, polojasno. Kdo ví, jestli se nakonec třeba na závěrečnou část kvalifikace nepřižene déšť. Roman protíná cílovou čáru a je to prozatím 4. místo, 5. místo, zatím poslední z těch, co zajeli čas. Fernando Alonso, nic moc čas, 6. místo, ale to by samozřejmě stačilo. Roman 12. a výjíždí na čerstvé sadě nových čerstvých červených pneumatik do akce. Nic jiného nám tuhle chvíli nezbývá, musíme do toho dát úplně vše. A Roman už je v ostrém kole. Uvidíme zelený sektor, nevidíme. Dokonce zhoršení pro Romana Staňka ještě ale není vše ztraceno. A může mu to vyjít ve druhém a ve třetím sektoru. Ve druhém sektoru už je to zlepšení, ale bude to stačit celkově. Ta ztráta je tam výrazná na tu 10. příčku a bohužel drobné zlepšení, ale nevyjde to.
Tak to nevyšlo, dámy a pánové. Roman Staněk končí v kvalifikaci 12. příčka. Při jeho premiéře to, myslím, není vůbec špatné. A věřím, že to půjde jen a jen nahoru. Co mě spíš ale trápí, je 8. čas Fernanda Alonza, který prostě zajíždí dost špatné časy. A bude to záhul, jak v Q3, tak na závod samotný. Držte palce. No a nepříznivé počasí se nepřižene ani na Q3. Máme na starosti už pouze jednoho jezdce ve finální části kvalifikace a musí se Alonso zlepšit. Musí se zlepšit, ty výkony musí být lepší, pokud chceme zajet nějaký dobrý výsledek. Alonso má krásně čistý vzduch, nikdo ho nějak nebrzdí, neblokuje. Doufejme, že z toho bude nějaký solidní čas a je z toho nejhorší čas ze všech prozatím. No, tak zdá se, že tady v Maďarsku nám to vůbec, ale vůbec nesedí. Alonso ještě samozřejmě vyjede k jednomu pokusu, ale to nevypadá moc nadějně. Dámy a pánové, nemělo smysl otálet. Grip na trati je v tuto chvíli už maximální a využil jsem čistého vzduchu. Dobrý úvodní sektor. Ale v druhém sektoru už to Alex babral a tady asi naděje končí na nějaký pěkný výsledek. To je něco, co se mi na Motorsport Manageru jako moc nelíbí. Ve skutečnosti prostě většinou, když jezdci nazujou novou čerstvou sadu, tak tam prostě nějaký ten čas navíc vymáčknou. Strašně málo kdy se stává, že by nezajeli lepší čas, kdežto tady je to, mi to připadá naopak. Že málo kdy se jezdec vylepší oproti nějakému původnímu času, ať se děje, co se děje. No, tak to je mega zklamání a jestli se dostaneme v závodě na body, tak můžeme slavit asi. Lewis Hamilton, pole position těsně před Leclercem a skvělý třetí flag pro Sebastiana Vettela, tak wow, klobouk dolů, jak to zvládl. Výrazně zlepšil svůj čas oproti Q1 a Q2, neskutečný výkon od Vettela. On už někde takhle podobně vysoko byl, ale to bylo v nějaké té deštivé kvalifikaci, kdy tam prostě měl velké štěstí. Ale tady to vyloženě zajel sám a gratulace tady, no. Pro nás 8. a 12. příčka. Myslím si, že Staněk je na tom lépe než Alonso, protože zatímco Alonso bude muset startovat na opotřebených červených pneumatikách, Roman z 12. místa má aspoň možnost volby vlastní strategie na čerstvých pneumatikách jakékoliv sady, takže budeme to muset ještě nějak promyslet. No a počasí na závod, i závod. Polojasný, víceméně stále stejné počasí jako v průběhu celého závodního víkendu, bez deště. No a my pojďme promyslet nějaké ty bonusy. Na Supersofty máme bonus maximální, no tady to bude muset asi nějak vykouzlit. Co tady jsou ještě? Opotřebení součástek, že je menší, to nám nějak nepomůže. Tady Alonso asi musí zvolit takto. A co tam má Staněk? Supersofty se opotřebovávají méně, to bych potřeboval opačně, aby to teď měl Alonso, protože tohle úplně Staňkovi nepomůže. Pojďme se podívat na ty pneumatiky. Tak v případě Romana je to asi jednoznačné, jde se na 28 kol, 10 až 12 mu vydrží červené, 17 až 19 žluté a 23 až 25 bílé, to by prostě i s šetřením nezvládl na zastávku na strategii bez pitstopu. Takže tady nejideálnější bude pro něj strategie s jedním pitstopem. Zase použít červené 1-2 pitstopy, to by bylo asi příliš. Takže zvolíme to takto. No a u Alonza tam se uvidí prostě, startovat musí na opotřebených červených a uvidíme, jak se to bude vyvíjet dále. Teoreticky, no nevím, no. Asi bude muset také přezout na žlutou, tam nic moc lepšího nevymyslíme s tím. Tak, nakonec jsem to zvolil tady tak, jak jsem říkal, žluté pneumatiky pro Staňka, červené musí být na voze Alonza, bonusy nastaveny jak nejlépe to šlo a nic lepšího asi nevykouzlíme. Dámy a pánové, držte palce, jde se na to, nevypadá to, kdo ví jak nadějně, ale v F1 se může stát cokoliv, takže doufejme i zase v trochu toho štěstí, pojďme na závod. Hamilton, Leclerc, Vettel, Verstappen, první čtyřka. Doufujeme, že tam dojde k nějakým kolizím, strkanicím, budeme v úvodu tlačit, uvidíme, jak to bude s teplotami na této trati a závod právě odstartovan. Fernando Alonso se odlepil docela solidně
ale nedostal se před Verstappena a nakonec tím výrazně ztratí. Roman Staněk se drobně propadá, tady je jeho start. Je tady na 13. příčce a bojuje tam s Mikem Schumacherem. Bude teďka na vnitřku a pošle mu to tam a měl by pozici uhájit a ještě jednu získat, protože tam je také Lance Stroll a teďka se to tady překlapí na druhou stranu. Fernando Alonso se masivně propadá, ten už je skoro u Staňka. A vidíme, že strategicky to je hodně promíchané a někteří zkoušejí jet bez pitstopu, tak to klobouk dolů, že to zvládnou. To jsou frajeři, vypadá to, že tady jsou nízké teploty, protože i na tlačení ty teploty jdou dolů a pneumatiky se nijak nezahřívají a Fernando Alonso klesá v každé zatáčce téměř níž a níž. No, už je snad skoro poslední z těch jezdců na červených pneumatikách a brzo před něj půjde i Stroll. Roman Staněk, 14. dostal se před něj Tsunoda a jsme mimo body, tak to je masakr, co se děje na téhle trati. Asi možná to, že vyvíjíme nový motor už nějakou dobu a nemáme teďka konstantní upgradey, jako jsme mývali dříve na každý závod. Tak je to znát a ostatní prostě vylepšili své vozy a my klesáme dolů. No, tak hoši, to bude zajímavé. 10. Alonso bojuje tady s Gaslym, na chviličku se dostal na 9. příčku, ale teď už by to mohl zvládnout. Co Roman, ten je tady osamocen, zbavil se Raikkonena s Schumacherem a blíží se k té skupince jezdců, která tam bojuje před ním, mezi tím Verstappen nejrychlejší kolo závodu, Leclerc na prvním místě, pouze Stroll a Staněk jsou na žlutých pneumatikách. No, tady zase bude hrát samozřejmě důležitou roli to, že soupeři mají neskutečně lepší opotřebení pneumatik než my. A tady se vsadím, že ti s červenýma pojedou na jednozastávkovou s červenýma a ti s bílýma pojedou bez pitstopu, ale uvidíme. Alonso 9. Drží se Pereze? Drží se Pereze, je tam před ním skupinka jezdců, které se drží. Teploty pneumatik už jdou nahoru, takže OK. Staněk musí vydržet zhruba do 14. kola a my už to nyní můžeme tedy zrychlit. Musíme si hlídat i to palivo, protože samozřejmě jsme to v úvodu trošku jako vždy přehnali. Tlačili jsme, co jsme mohli, jsou tady žluté vlajky a máme tu konec pro Gaslyho a Strolla. Bez safety caru se to obejde, ale asi se tomu vyhýbali, protože tady se teďka ta skupinka zcvakla dohromady. Staněk se tím pádem dostává na 11. místo. Alonso na bodech. Tak dobře. Hnedka v úvodu relativně dva odpadlí jezdci, tak to nám samozřejmě hraje do karet. A pozor na teploty Alonza. Najednou se ta situace s teplotama mění. Alonso se stěžuje, že se nemůže dostat před Pereze, ale kámo, teď ty pneumatiky nemůžeš tlačit. Ještě na to není čas. Staněk teď solidní časy zajíždí ve volném vzduchu. A i jemu jdou teploty nahoru poměrně výrazně, ale hoši, musíme trošku sklidnit teďka ten jízdní režim a pošetřit trošičku paliva. Leclerc ve vedení, tam je bitva na prvním místě. Oh, a právě se přepínáme v pravý čas, protože Hamilton se tady dostane, nedostane na první místo, Leclerc stále drží a to je uchvatná bitva, do které se zapojuje i Max Verstappen a jde před Hamiltona, tak trojitá bitva o vedení v závodě, to by byla paráda, kdybychom tohle viděli i ve skutečnosti, ale už se musíme přepnout na naše jezdce. Alonso tady stále dotírá na ty jezdce před ním, ale nedotírá dostatečně úspěšně. Wow, žluté pneumatiky Staňka se také dost zahřívají, ale jezdí teď velice dobře. Na to, že jsem mu dal jakoby šetření, tak teďka zrychluje své časy. Získává zkušenosti každým kolem, takže tady je to, ten progres u něj by měl jít snad znát. A je to pořádný progres, takže makáme, makáme. Bodíky jsou cíl pro tenhle závod. A především pro Staňka by to byla paráda, nejrychlejší kolo, své osobní nejrychlejší kolo zajel. A Alonso se vzteká, že nemůže prostě kupředu. 7. kolo z 28. Leclerc ve vedení. Bitva na čele pokračuje. Kdyby se tam oni třeba trošku podsuchali a srazili, tak se nebudu zlobit. Alonso tady dotírá na Landa Norrise, který je 8. Roman Staněk 11. Vypracoval si drobný náskok, ale před ním Norris také, teda Russell, už má také solidní náskok, takže uvidíme. Pneumatiky relativně OK.
na vozech obou jezdců, ale pozor, tady už musí Roman trošku brzdit a tady Fernando Alonso konečně zautočil na Norise, který má sežvíkané pneumatiky a zajede v tomto kole do boxu. Podle té ikonky, kterou jsme viděli a uvidíme, jestli tam bude více rojezdců v pitech, pouze tady Norris, ten to prostě přehnal s tím tlačením. A tak je Roman na bodech, Roman je na bodech, aspoň na chvíli je Roman na bodech. Desátá příčka. Wow, co se to děje s těma teplotama? Kritické i s šetřením u Romana, tam je to na hraně. Nesmíme to přehnat. Palivo se ale dostává zase do solidních hodnot, takže můžeme zase začít trošičku tlačit. No a jak to vypadá tady? To je špatné. Tsunoda s Schumacherem dotáhli Romana a budou teďka na něj tlačit. To není vůbec dobré. Russell už ujel úplně zásadním způsobem. Oni samozřejmě tlačí maximálně jak můžou. No to si my nemůžeme prostě dovolit. Bohužel ne. Ale musíme to zvednout prostě aspoň trošku. Nedá se nic dělat. Alonso také. Jedem. Leclerc stále ve vedení. Wow, uvidíme, kdy dojde k pitstopům. Ale pozor, když se na to podívám v porovnání s ostatními, tak Alonso ty pneumatiky nemá úplně jako špatné. Možná, když budeme mít trochu štěstí, bychom mohli zkusit přezout na druhou sadu červených a vydržet to do cíle. To by ale museli aspoň ještě ty 3-4 kola ty pneumatiky vydržet. Jsme na 40%, to bude asi docela náročné. Ricardo už brzy také musí jet do boxu. Alonso sedmý, protože jsme tam měli další pitstopy. Russell tam byl v boxech také a jsou to bílé pneumatiky, které nazouvají někteří jezdci, tak to je zajímavá volba. Tohle mě překvapilo osobně. Roman Staněk opět vylepšuje své časy, ale musí hlídat ty teploty na jeho voze. Tlačíme teďka. A zkusíme šetřit s Alonzem, zkusíme šetřit, jako nejsme daleko od toho, abychom si mohli dovolit přezout na červené, na které máme mnohem lepší bonus. A mohli bychom mít v tom druhém stintu potom prostě lepší tempo, než ti jezdci na těch tvrdých pneumatikách, takže Alík teďka musí vyloženě šetřit a musíš vydržet. Když si ale vezmeme, že vydržel 12 kol na už opotřebené sadě, na to jsem zapomněl, tak si myslím, že bychom to měli zvládnout. Ještě ale počkáme nějakou dobu. Co Roman? Ten může, myslím, začít tlačit. Ten může bez problému asi přezout brzy už na... Jo, teploty už jsou špatné, takže teďka tlač. Tlač, kámo, dupni na to a pojedeš brzy do boxu. Nesmíš se tam ale střetnout s Alonzem, což je problém. Což může být problém, takže hlídejme si to, teploty na jeho voze už nejsou dobré, ale ještě stále z toho ždí má dobré časy, ale to brzy přejde. No a co Alonso? Jak jsme na tom? Jsou kousek za sebou, kluci. To double pit stop nevyjde, takže Alonso už myslím může zajet do boxu teď. Alonso myslím může zajet do boxu teď, takže nakuř to tam, tlač maximálně na pilu. A nebo ještě jedno kolo počkat, potom bude muset jít ale do boxu Staněk, takže pojďme tam fouknout pitstop Alonzovi, nazuje čerstvou sadu, 12 a 14 kol. Jo, to dáme. Věříme si, dámy a pánové, dáme to, nazouváme upozor. Bezpečný pitstop, nechceme 23% šanci na chybu, už 5% je dost. Přední křídlo nějaké trošku poškozené, ale jinak dobrý. Takže to bychom měli, potřebujeme rychlý pitstop. No a co Roman, stále zelené sektory, tak ještě jedno kolo snad vydrží, když jsme to přehřáli úplně maximálně a bezchybný pitstop, Alonso vyjíždí na červených pneumatikách, to bude zajímavé sledovat ty strategické souboje, no a Roman Staněk už by měl také zamířit do boxu, ještě stále má dobré časy, já ho zkusím ho ještě potahat na té trati chvíli, samozřejmě palivo už musíme trošku hlídat. Ale Staněk tedy šestý. Pořád ještě. Tak to je velice zajímavé, protože mnohdy jsem v minulosti viděl, když se jezdci dostala ta teplota do té červené krizové úrovně, tak prostě už ty časy mu rapidně klesly. Ale Roman tady svíští stále solidně, ale Fernando musí dávat pozor, takže stlumíme ten útočný režim. 14 kol do cíle. 6. a 10. místo, máme tu další pitstopy, Leclerc, žluté pneumatiky, Hamilton, bílé,
totální chaos v těch strategiích Verstappen Bottas, že stále na trati, to jsou satani. Jak to mohli dokázat, mi není jasné. A Romanovi časy už jdou dolů, Romanovi časy už jdou dolů a Roman musí do pitstopu. Přezuje na novou čerst... Kolik že máme těch kol do cíle? Teď ale asi nemá úplně smysl dávat ty červené, protože na červené Roman nemá bonus. A oni jsou výkonnostně strašně podobné si od sebe, takže asi raději, ať má tvrdší pneumatiky, stále nejsou to ty nejtvrdší. Bude na ně moci tlačit více, takže já myslím, že dodržíme tu strategii, kterou jsme měli v plánu. Bezpečný pit stop, tak makej. Pojďme to povolit. Fernando Alonso 10. tedy. Kolem něj jezdci bez pit stopu. Uvidíme, jestli to tady vydrží. Vypadá to, že mají ty pneumatiky bílé v naprosté pohodě. Takže teďka bude problém, protože Schumacher, teda Alonso za nimi bude zaseknutý. Roman Staněk bude mířit do boxu. A držme palce i tentokrát. Pitstop v pořádku, naši kluci to zvládli, a kde se nám Roman vynoří, bude to na bodech, nebude to na bodech. Teďka se tam málem došlo ke strážce s Giovinacím, který musel rapidně ubrat. Bohužel Roman až 11. Alonso 9. nevypadá to vůbec dobře. Ale ještě je šance, že... Perez má velký náskok, ten se is. A George Russell končí! George Russell, další odpadlík. Máme ty žluté vlajky, safety car to nebude. Russell byl někde před Staňkem, teda... Co si naposledy pamatuju, nevím, jak se to vyvíjelo, a Bottas v boxech. Perez by měl do boxu zamířit také. Na špici zůstal Leclerc, ten to zvládl nejlépe a ujel všem svým pronásledovatelům. Perez ještě stále, a teď, ani jsem to nedořekl a už do boxu míří. A ježišmarja, jsem přepínal Staňkovi to tlačení a zdá se, že se to nějak nevyvedlo úplně. Zahřáli jsme ty pneumatiky až přes příliš. A stejně tak u Alonza teploty úplně masakrální a už mu jdou časy dolů. No, abychom do toho cíle ještě vydrželi. Teď jsme to přehnali. Nevypadá to dobře. Perez se vrací až za Alonzem. Má za sebou Raikkonena. Jím samozřejmě budou ty pneumatiky odcházet, takže uvidíme. Musíme si to hlídat. Tady je Schumacher, který má opět skvěle rozjetý závod, ten jezdí opravdu famózně. No a vypadá to, že Alonso se s ním nedokáže udržet, protože i když šetří, teplota mu nejde dolů, takže myslím si, že Alonso už má po srandě. Nemůže ani tlačit teď na palivo, protože ho nemáme prostě moc, ale naopak může tlačit Roman trošičku, aspoň Valtteri Bottas přebírá nejrychlejší kolo na páté příčce. No a Alonso prostě musí se zastavit skoro, pokud se ty pneumatiky aspoň trošku schladit. Protože jinak to bude průšvih. Roman je blízko bodům, ale zároveň strašně daleko. Ještě bychom potřebovali pár nějakých bouraček. Pozor, Alonso už tady možná přijde o pozici, ale už je blízko, blízoučko k tomu, aby se mu ty teploty trošku spravily. Ještě udrž za sebou Pereze, ale to se nepodaří a Perez tady útočí. Bitva, jsou stále vedle sebe a tohle Perez už asi zvládne. My nemůžeme teďka nic jiného. 9. 11. místo. Kimi je tady 4 sekundy před Romanem a to je masivní náskok. 8 kol před cílem, to se asi nepodaří stáhnout. Navíc Kimi i na opotřebené stále první je té sadě. Solidní časy. Leclerc ve vedení, Hamilton ho trošku stahuje, ale... Stále ten náskok je dost výrazný. A potřebujeme, aby tady Perez se Schumacherem třeba se spolu trošku porvali a vytěžil z toho Alonso. Kdyby dojel Roman aspoň 11., tak by to bylo super. Bylo by to mimo body, ale myslím, že by to byl dobrý, pěkný výsledek pro něj. Na to, že to je jeho první závod. A uvidíme. Stát se může ještě všechno. Můžou Kimi mu odejít pneumatiky, i když to na to nevypadá. A... Ty Alonsovy časy jsou úplně katastrofické, to jsou brutální ztráty a to je to, o čem pořád mluvím. A na chviličku se nám stalo výjimečně, že se Staňkem, i když měl ty teploty červené, že jako zajížděl dobré časy, ale většinou toho dopadá takhle. A teď pozor, teďka jsem dal šetření a rázem se Alonso zase zrychlil, já už vůbec nevím, co se tady děje. Tady v Maďarsku máme, já nevím, nějakou černou díru, která tady ovlivňuje všechno, co se děje na trati, protože vůbec nevím, co se děje. Alonso najednou úplně brutálně zlepšil své časy.
6 kol do cíle, Alonso 8 před Perezem a mohl by dotahovat Schumachera. A Roman dotahuje Kimiho, ale bohužel se také docvakl také Norris na Romana a bude brzy útočit a tady už... Nevím, tlačíme, ale teploty jsme dostali do dobrých hodnot, ještě potřebujeme dostat palivo u Alonso do dobrých hodnot. Alonso už ztratil svou pozici, ještě ale bojuje. Srdnatě, 5 kol do cíle. Stav pneumatik relativně OK na vozek obou jezdců. Na čele to vypadá stále v pohodě. A Roman už bojuje s Kimim. Tak to je bitva generací. Tak držme mu palce, aby se na ty bodíky dostal a kdyby se dostal na body na úkor legendy motorsportu Kimiho Räikkönena, tak by to bylo neskutečné, ale on musí dávat pozor také na jezdce za ním. Palivo by mělo být u Alonza dobrý, teploty jsou dobré. 4 kola do cíle, počkáme si ještě chvíli a potom zahájíme ofenzivní režim. Nechci to zahájit příliš brzo, aby nám ty pneumatky potom nechcíply a nezajezdili jsme nějaké strašné časy. Pojďme trošku zrychlit, aspoň na kolo a dotáhnout se na Kimiho, který opět ujel. No a Alonso stále bojuje ještě s Perezem. Palivo dobrý, pojďme na chviličku pošetřit. S Romanem 3 kola do cíle. Kdybychom dostali oba vozy na body, tak budu rád. Ten závodní víkend nám celý absolutně nevyšel. Byla to tragédie od začátku. Ještě je šance na 8. místo a ještě je šance na 10. místo, ale bohužel prostě ti jezdci na těch bílých pneumatikách, oni... Máme to nasledováno i z minulých závodů, že prostě jezdí jak bozy, i kdyby měli 0% jejich pneumatiky bílé, tak oni prostě jezdí brutálně rychle. Alonso 8. zpět před Perezem. Teploty pneumatik u Staňka už bídne, jeho časy velice bídne. Co se dá dělat, pojďme teďka zahájit možná trošku tlačení. Věřím, že by to mohlo vyjít tak nějak plus minus do cíle, aby si Alonso udržel tu pozici. Pojďme už zatlačit, teďka už na to dupnem. Až do cíle, kluci, maximální útok. Alonso může udržet pozici a pozor, Roman se tady dostává před Kimiho, tak jsme se přepli v pravý čas, tady krásný manévr Romana Staňka, který se dostal na body v posledním kole, do kterého brzy najede, teďka uvidíme, jak vydrží to tempo při tom tlačení, palivo dobrý, pojďme zahájit maximální režim a hlídat to, musíme to uhlídat a stopnout, když tak v pravý čas, Alonso stále 8, Roman Staněk stále 10, vypadá to, že ujíždí trošku Kimimu, který tam bojuje s Norrisem a to vypadá už velice nadějně, co Fernando? Ten má také solidní náskok. Odpoutal se od Pereze, tak vypadá to, že jsme vychytali ten okamžik. O pozor! Pozor! Pozor, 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 pozor! Šetříme palivo. Už je to dobrý. Fernando Alonso by měl být v cíli. Bude to mít natěsno s tím palivem. Stínu to přepnout. Fernando je v cíli 8. A Roman Staněk 10. Máme body. Kdo by to byl řekl, že se budu radovat z 8. a 10. místa, poté co jsme i zvítězili v této sezóně párkrát a byli na bedně. Upřímně jsem měl fakt strach z toho, že se ani nedostaneme na body. Vypadalo to tak dlouho. Kvalifikace strašná, časy strašné, závod docela bídný. Nakonec jsem asi rád a spokojen. A Roman Staněk při své premiéře body. Kousek relativně za Fernandem Alonzem, takže já myslím, že si nepočínal vůbec špatně. Vůbec ne. Je samozřejmě pravda, že nám pomohli odstoupení jezdců. Russell, Gasly, Stroll, asi by byli všichni tři před Alonzem i před Staňkem a byli bychom mimo body, ale tak to prostě bývá. A pozor, tady Max Verstappen nakonec až 5. penalizace. Penalizace 2 příček dolů, protože byla na jeho voze nalezena součástka, která porušuje pravidla FIA, tak to je ještě jako docela pohodový trest, pouze 2 příčky dolů. My jsme to viděli už předtím u Russella, ale on byl v té době někde poslední nebo předposlední, tak jsem si myslel, že dostal 2 místa, protože prostě níže klesnout nemohl, tak to tam bylo jakoby takto ukázáno, ale ne, i Verstappen dostal teďka pouze 2 místa dolů, tak pokud jsou ty tresty jenom takto jakoby maličké, tak tím pádem se asi vyplatí porušovat ty pravidla a mít nějaké nelegální součástky. Ono asi samozřejmě záleží,
kolik jich máte, jak nevím přesně. A myslím si, že tam budou i nějaké přísnější tresty v závislosti na situaci. Každopádně Leclerc vítězí a to by ho možná mohlo vyštvihnout i do čela šampionátu. S tím, když Verstappen dojel až pátý. Pěkné třetí místo pro Ricarda. A Schumi znovu na bodech na sedmé pozici. Super výkony pro něj. No a pojďme dále. Tady vidíme tady celkové pořadí. Alonso si udržel tady třetí místo ještě. Ale utíká mu Verstappen s Leclerkem. Hamilton ho dotahuje. Esteban Ocon tady osmý stále vydržel bez ztráty, i když nejel. No a Roman Staněk a jeho první bod v F1 a dotáhl se tak na bodový, na bodovou úroveň Kimiho. Takže je před Russellem a před Latifim, takže přestože máte prvé jeden závod za sebou, tak už je před několika jezdci v pořadí. Tak to je fajn a pojďme se podívat, jak to vypadá. Poháru konstruktérů, čtvrté místo, Ferrari je těsně před námi. 7 bodů rozdílu mezi námi, to bude tuhé. Uvidíme ve vedení Mercedes před Red Bullem. 11 bodů rozdílu mezi nimi také vyrovnané. No a souhlasím s tím, co tady na sociálních sítích říká faninka Dana Zanzi. Mohlo to být mnohem horší. Alpin, docela spokojená. Takže souhlas, asi takhle by se to dalo vystihnout. Následujeme, jak to bude vypadat se zlepšením Romana, když tentokrát nastoupil do závodu. Já jsem o tom hovořil, že prostě se mi nelíbí, jak strašně málo se ti jezdci i s tím, i jezdci, kteří mají hodně velký potenciál, jak strašně málo se zlepšují. Vy jste mi říkali, no jasně, když ho necháváš jako rezervního jezdce a nejezdí ti, tak jasně, že se ti nebude zlepšovat. Ale tady můžeme vidět, že i když tedy odjel celý závodní víkend, tak ten progres oproti tomu, když normálně byl jako rezervní jezdec, je skoro neznatelný. Pár zlomků procenta, takže úplné minimum. Myslím, že ty hodnoty měl povětšinou skoro stejné, kolem 0,5, 0,6, 0,3 a tady vidíte, že to tak prostě je i s tím závodem. Je to trošku výše samozřejmě, ale ne nějak zásadně, takže je to z dlouhodobého hlediska samozřejmě výhodnější, když ten jezdec jezdí, než když je jako rezervní jezdec, ale přesto si myslím, že ten progres je malý. Vy přece nemůžete čekat do 28 let toho jezdce, a aby byl dobrý, tak to prostě ve formuli nefunguje, zvlášť v poslední letech, kdy se prostě do akce dostávají čím dál tím lepší mladíci, kteří prostě od počátku ve svých třeba i 17, 18, 19 letech prostě jezdí už skvěle a tohle tady ten motorsport manažer jaksi neúplně dobře, myslím, supluje, protože spousta těch mladších jezdců prostě není schopna konkurovat těm starším, ale třeba Mick Schumacher, ten jezdí solidně i tady v motorsport manažeru. Jela se nám také F3, Frederik Vesty zvítězil před Arturem Leclerkem, bráchou drobně staršího a zkušenějšího Charlesa Leclerca. David Schumacher, třetí příčka. A tady vidíme celkové pořadí. Leclerc s Premou tady vede před Igorem Fragou. 42 bodů mají oba na svém kontě. Sofia Flersch je na páté příčce. Pěkné umístění. No a nejlepší jezdecká rouzu právě David Schumacher, sedmý, a Smoljar jedenáctý. Dámy a pánové, můžeme si trošičku oddechnout. Dočkáme se brzy nového motoru, protože se nám jede Spa jako další závod a až za 10 dnů, takže do té doby se konečně nám dodělá ten motor. Už jsem se nemohl dočkat. No a a vypadá to, že nám bude pršet. Alespoň ta předběžná předpověď je taková, že by mělo pršet v průběhu celého závodního víkendu méně či více, to bude peklo. Dámy a pánové, já se s vámi pro dnešek loučím. Co říkáte na premiéru Romana Staňka? Já si myslím, že to nebylo vůbec špatné. A jako myslím si, že Ocon by nezajel v té dané situaci na té trati o moc lépe. Roman to odmakal celkem solidně, takže asi možná dostane šanci i v dalším závodě. Ale uvidíme. Možná se podíváme na jezdecký trh a popřemýšlíme a podíváme se, jestli by tam nebyl někdo, kdo by mohl s naším týmem podepsat, a
nějak nám výrazněji pomoci v tom boji o tu třetí příčku v poháru konstruktérů, uvidíme. Pro dnešek je to ale vše, loučím se s vámi, děkuji vám moc za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo, i přesto, že výsledkově to nebyla kdo ví jaká extra třída, a uvidíme se brzy. Mějte se krásně, naviděnou, naslyšenou.